Ahoj kamarádi, dneska jsme tu proto, abychom se potkali na výjimečném horském závodě, kterého se účastní Spit a jeho přátelé. A tady už přijíždí závodní auto Spit a jeho dva protivníci, Sněžný pluh a Sněžný monster truck. Ahoj Spide, tak v jaké jsi formě? Jsi připravený závodit? Perfektní, ale nejdřív tě vezmeme do garáže. A podívej, tady už je automechanik Rob. Jak to jde, Robe? Výborně, tak tedy začneme tím, že sundáme kola. A teď pojďme vyměnit také spodní část auta a nasadíme pás z koly. Tak bude moci Spit jezdit i po sněhu. Perfektní, Robe. Spide, venku je pořádná zima. Raději tě přioblečeme, aby nám nenastydl. Tahle ušanka ti moc pěkně sedí. A teď jsme připraveni vyrazit na závod. Už jsme na trati. Tři závodníci jsou na startovní čáře a čekají na signál. 3, 2, 1. Start! A už vyjeli na trať. Spide, do toho! Wow, Spide, máš čím dál lepší formu. Dávej pozor na stromy. Tady je zamrzlé jezero, to bude pořádně klouzat. A sněžný pluh už je mimo. To je perfektní závod. A teď ještě smyčka. Výborně. Do toho, Spide. A Spide jako první projíždí cílovou čárou. Fantastický výkon od červeného závodníka. Uvidíme se příště na dalším neuvěřitelném závodě. Klikněte na tlačítko odebírat.